půjdou za ní. Do pytle, ty se rozlítali. Aha. Takže oni, že jo, kdybych to vzal den, tak tady je tisíce včelenků, že jo. No a večer to odvezu. Tak. Oni tam do večera všechny by měli nalézt, když tam je ta královna. Oni tam na chvilku nalezou. Už je vidět, že tam lítají, že jo. Oni, když jsme přijeli, to tady takhle lítalo, jo, a během těch, já nevím, 10 minut, co tady čekáme, 15 minut, jo, jo. Tak už bylo vidět, jak se ten roj uklidňuje, protože byli až dolů natahaný a všechny. Vypadá to, že dobrý. A vidíte, že neštípou, ne? Jedno jsem dostal, že jsem jenom blbě šálnul.